Rychlý rozvoj polovodičové technologie obvodu s velmi vysokou integrací otevřel v posledních 10 letech cestu ke zmenšování výrobku a také ke zlepšování jejich kvality a zlepšení jejich funkce. Tohle je spínací elektronka. Má kapacitu 1 bitu, to znamená, že si pamatuje stav ano či ne, nebo 0 či 1. Srovnejme ji s tímto malým integrovaným obvodem, který má plochu několika čtverečních milimetrů a který může mít kapacitu až 1 milionu bitů, tedy kapacitu milionkrát vyšší. Tento prudký rozvoj přivedl na trh nový univerzální číslicový prvek, mikroprocesor, jehož funkce je určena programem uloženým v paměti. Na jediném polovodičovém čipu mikroprocesoru mohou být uloženy takové prvky a obvody, které z mikroprocesoru udělají mikropočítač, tedy vývojově vyšší stupeň, nežli je minipočítač. Aby bylo možné vlastnosti mikroprocesorů lépe využít, musí být v mikropočítači spojen sběrnicí s pamětmi a obvody pro styk s vnějšími periferními zařízeními. Mikropočítače nenahrazují přímo počítače ve výpočetních střediscích. Pracují v dílnách, kancelářích, laboratořích i v domácnostech. Mikropočítače umožňují výpočetní technice proniknout do dalších oblastí, kde byly dosud překážkou rozměry a cena řídícího systému. Mikropočítač proto může řídit každou algoritmizovatelnou činnost, především přístrojovou techniku, rychlé výrobní stroje a zařízení, dopravní systémy a další. Mikroprocesory se osvědčily ve spojové technice, v letecké dopravě při zajišťování místenek, v terminálech velkých počítačů i jako řídící jednotky velkých periferních zařízení. Programy pro mikropočítače se obvykle připravují pomocí speciálně vybavených počítačů nebo i mikropočítačových vývojových systémů. Podívejme se, co se v nejbližší době připravuje u nás v Československu. Ve Výzkumném ústavu automatizačních prostředků v Praze se vyvíjí mikropočítačový systém pro automatizační techniku s názvem Mikrosat, který umožní sestavování relativně levných mikropočítačových řídících systémů. Cílem je vytvoření mikropočítačové stavebnice s možností propojení na jiné automatizační nebo výpočetní systémy. Současně se vypracovává soubor programového vybavení pro práci s touto mikropočítačovou stavebnicí a speciální zařízení na odlaďování programů pro zápis do pevných pamětí a tak dále. Při vývoji Mikrosatu se využívá nejmodernější výpočetní technika, která značně zkracuje cyklus výzkum, výroba, využití. Ověřovací aplikace se musí vyrobit prototypové vzorky. Jejich zhotovení vyžaduje i velké množství lidské práce, která bude nahrazena při sériové výrobě automatizovanými postupy. Následuje proměřování funkčních vlastností vyrobených desek. Při vytváření mikropočítačové stavebnice s možností propojení na jiné automatizační nebo výpočetní systémy Mikrosat je kladen velký důraz na vypracování speciálních programů, které usnadní budoucnou práci projektantů při aplikaci tohoto systému v elektrárnách, hutích, chemickém průmyslu i jinde. Mikroprocesory se uplatňují také v číslicovém řízení obráběcích strojů. Je možno stroj naprogramovat tak, že kvalifikovaný dělník provede na stroji opracování vzorku výrobku, přičemž se veškeré jeho manipulace a povely pro stroj současně zaznamenávají do paměti mikropočítače. Opracování dalších výrobků řídí už mikropočítač. Sledujete proměřování drsnosti povrchu obrobené plochy v reálném čase. To, co dříve trvalo desítky minut, dokáže speciální přístroj za desítky sekund. Podstatou tohoto zrychlení je použití mikroprocesoru, zabudovaného v tomto měřiči drsnosti. Mikroprocesor zpracuje naměřené hodnoty, prověří jejich správnost a dá také pokyn k okamžitému grafickému záznamu výsledku hodnocení. Jednou z velice složitých měřicích metod je diagnostické proměřování velkých obráběcích strojů a také některých strojírenských výrobků. Doposud se naměřené hodnoty prověřovaly ručně. Pomocí mikroprocesorů se celé měření automatizuje, to znamená, že měření je rychlejší a také jeho výsledky jsou objektivnější. Pro oblast ne přímo průmyslovou, ale pro řadu dalších oborů je vhodné použití tzv. Text editoru, který přináší velkou úsporu pracovních sil a podstatné zvýšení produktivity práce při psaní dopisů, zpráv a podobně. Je to vlastně malý počítač s klávesnicí, obrazovkou, tiskárnou a pamětí na pružných discích. Jednoúčelové programové vybavení slouží k automatizaci práce při psaní a sestavování zpráv, článků a dopisů. Vlastní text píšeme klávesnicí na obrazovku, na které lze snadno a rychle a také bez potřeby papíru provádět všelijaké úpravy. Například můžeme vložit nebo vypustit písmenko i část věty, anebo vypustit třeba celou větu, případně i odstavec. Můžeme graficky upravit text a stroj si všechno zapamatuje i pro příští použití. Můžeme texty kombinovat a tak dále. Sestavený text se pak už automaticky vytiskne na tiskárně. Federální ministerstvo pro technický a investiční rozvoj připravuje a řídí také technický rozvoj v oblasti mikroelektroniky. Soudruh profesor inženýr Tibor Vaško, kandidát věd, je jedním z ředitelů odboru tohoto ministerstva a je také jedním z našich předních odborníků v oblasti mikroelektroniky. Soudruh profesore, jak je zajištěn rozvoj v této oblasti? Rozvoj mikroelektroniky je součástí státního plánu technického rozvoje, a to dvou programů, programu P01, kde se vyvíjí prvky, a P04, kde se vyvíjí systémy i ověřuje jejich aplikace. Totiž mikroprocesor a paměť, byť je to velmi složitá součástka ve výrobě, velmi nákladná, tvoří jenom 10 a někdy i méně procent ceny životaschopných, ekonomicky efektivních systémů. Zbytek tvoří zařízení, které zabezpečuje signály z okolí, zpracované vhodně pro mikroprocesor. Ať je to s člověkem signály, případně s objektem, který pak celý systém řídí. Proto nasazování mikropočítačových systémů do národního hospodářství musí být výslednicí spolupráce širokého kolektivu odborníků, jak mikroelektroniků, tak také odborníků z jednotlivých odvětví, ať je to metalurgie, zemědělství, textilní stroje, obráběcí stroje, odvětví, které se připravuje na aplikaci této pokrokové techniky. Mohli bychom tedy říci, že mikroelektronika a mikroprocesory nám dávají do ruky ten symbolický klíč k řešení některých palčivých problémů naší ekonomiky. Ať jsou to otázky snížení pracnosti, racionálního využití pracovních sil, anebo efektivního využití surovin, paliv a energie.